Co se to tady děje? Pomoc! Stala se ze mě slepice. Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví Queer 3 a tentokrát poprvé u hry Rogue Legacy. A tohle je víceméně, dalo by se říct, série založená na ohlasech z mého videa prvního, kde jsem o hře něco řekl, kde jsem jí vysvětlil, o co go, co se tady děje a tak dále. Takže koho by to zajímalo, tak ať klikne na anotaci předchozí díl. Tam bude vysvětlovačka a tady už se bude jenom hrát. Už nic nebudu vysvětlovat a budu předpokládat, že už o té hře víte. Pokud o ní nevíte a ani se nechcete dívat na vysvětlovací video, tak můžete klidně dál, ale já nic vysvětlovat tady v tomhle videu nebudu. Takže vymazal jsem si save, protože jednoduše přece nebudu začínat od New Game Plus, že jo? I když by to bylo těžší, pro mě by to byla větší výzva, ale vy jste po mně přesně chtěli, abych začal hrát od znova, takže co jste po mně chtěli, to budete mít. A i když mi to trošku rve srdce, že jsem si musel vymazat svůj první save, to je taková trošku vada na kráse tady té hry, že tam nemá víc saveů k dispozici. Taková škoda, ale to nevadí, já si to klidně dohraju znovu. Třeba to teďkon pro mě bude o něco jednodušší, i když nějaký bosse určitě budu mít pořád problém. A tady ty platformy, které musíte otevřít, tak ty mi dělají velký problém ve hře. Ve hře minimálně jo, nemám je rád. A tak třeba jsem se to naučil už za tu dobu. Dlouho jsem Rogue Legacy nehrál, takže to možná bude problém, ale tak uvidíme. A tohle je v podstatě intro, takový tutoriál, ale jenom abyste ho viděli, tak a tak. Zabili jsme krále, očividně. No a tady začíná naše výprava. Start your legacy. Jsem chtěl přiříct Rogue Legacy. Novina. Tady začínáme. A můžeme jít rovnou poprvé do hradu. A jdeme do toho. Mě by zajímalo, já zkusím třeba hned teďkon zabít bossy, když já to určitě nedám. Já nejsem žádný speedrunner. A budu rád, když si vydělám aspoň pár penízků. Takže tak. Jenom abyste to věděli. A jo, už je to tady trošku horší. Než v tom intru, pane bože, tady se toho děje. Už jsem říkal, že jsem zase dlouho nehrál Rogue Legacy, už mám půlku životu v háji. Jo, je to znát. Musím si dávat pozor na to, co kde je. Tak. A tam já mu tam do toho vlítnu. Pomoc! Ježišmarja, já mám jeden život, what the fuck? Ano, zabiju bosse na první pokus. Dobře ty kujare! A takhle je prostě první rán, jo, skončil, OK. Musím něco vylepšit, aspoň teda s těma penězma, co jsem si nazbíral. Tak koho si vezmeme? Barbara, chodící tank. Ty mám rád Barbary. Nearsighted, to moc nechci. Knight, standardní hrdina, jasný, jsou energetic. Must clear house, jo, tohle si asi vezmu. Yes, to se mi líbí. Tak Smith, to si můžu koupit, paráda. Už tam bude týpek, co mi bude dělat nový zbraně. Manu nebo životy, asi dám životy 100% radši. A ještě bych mohl manu, kolik stojí tady to? Upgrade Knight, dobrý. Tak si uděláme tady to, jasný, můžu mít štít s Knightem teďkonc. A jo, jedeme. Ne, exit, escape, jasný. Tak, máš pro mě něco? Jasný úkol, musím mu pozbírat ty blbince, aby mi mohl dělat zbraně. Na to mi bude stát 200 pade, tohle 100 pade, tady to 200 a tady nic. Dobře. Tak jdeme do hradu, tady ten typ po mně bude chtít penízky. No, dostal jsem 30 zlatých. Tolik. To je úplně úžasný. Já vím, že jako 30 zlatých může být dost. Teď budu za ničení nábytku dostávat manu, protože to tady ten barbar má jako schopnost. No, tohle je mnohem lepší první místnost. Nebo tam to byla druhá, ale první se jako s nepřáteli. Dobrý. Tady ty oči jsou trošku, nemám je rád. Protože prostřelují zdi a občas to nevypočítáte, no prostě. Tak teď ty. A když si vylepším barbara na další úroveň, nebo tady jako jsou jenom dvě vylepšení, nebo jako základní vylepšení, to který dostanete, když si tu klas odemknete. A potom samozřejmě to vylepšení. A dobrý je, že on má potom řev. Říká Farodus. Tím odhazuje nepřátele.
Já ne, že bych to nějak používal, protože mi to přijde úplně useless, ale je to takový zajímavý. Jo, netrefil ses do mě, máš smůlu, potřebuji penízky, cokoliv najdu, prostě beru okamžitě. Si musím vylepšovat své hrdiny, svůj hrad, víceméně. Tak. Na to si prostě vypěstujete oči a tady ten obraz to bylo jasný, protože šel přes to, že jo, přes knihovnu. To bylo jasný, jestli se bude hejbat. Teda aspoň mě, nevím jak vám. Tady to nemám rád. Ne, tam to, samozřejmě to vlítnu, že jo. Ne, nemůžu to projít, to úplně normálně, bože duchové. Ne, žádný duchové nechci, jsem strašně slabý ještě. Oh shit. Nezabijte mě, já mám životu dost, jako. Nerad bych umřel tady hned. Ne, tady mezi tím se zničila ta kulička. Jukebox. Ten když použiju, tak mi jenom, ale jenom tady v té místnosti mi začne hrát hudba z jiný lokace. Nemusím prostě to používat. Ako a speciální věc, kterou nenajdete každý rán, no. Teď to bude jednoduchý se o co dostat. To už můžu jenom chodit takhle. Ale jít tam bylo těžký a šel jsem tam pro jukebox, super. Fakt nádhera. To prostě stálo za to. A tak nikdy nevíte, že jo. Ježiš, ne, tady je miniboss v podobě červeného ducha. A ječ, ty brďo, ten nedost, ten se moc dlouho nedrží v tom. Nevím, co to bylo. Já ho nezabiju. Mám se tady vůbec pokoušel toho zabít? Si jo, co? Jo, já ho zabiju, tyjo. Jen se... Teď si robíš životy, já jsem taky vše uměl, tyjo. Ne, ne, smůla duchu. Já ho zabiju, se dvouma životama, musím. Jakýkoliv challenge, přijmu, yes. Padlo z něj úplný prdlajs, ale to nevadí, teď mám dobrý pocit, že jsem zabil tohohle ducha. Aniž by mě trefil víceméně, když jsem to... No, tady je další miniboss. Co máte s těma minibossema teď konc? No, jsem v háji, tyjo. Ne, žádný takový. Nepřipadá v úvahu. Já tě zabiju, kámo. Já mu skočím na zbraň. Bohe můj. Co se to se mnou děje? Já už to neumím hrát. To nevadí, ale něco jsme si vydělali, takže si můžu krásně vylepšit to hrádek. Nave. Class Nave. OCD. Must clear house, jasný. A ještě co tam měl? Gigantism. Nave, opět, risky hero, jasný. Aidman, remember things with extreme clarity? To si nepamatuju. Nebyl nějaký, on asi byl nějaký update na hru a přidali se nový, tak to je zajímavý. A Barbar, Alzheimer, you have trouble, jasný, remembering, no to nemáte mapu k dispozici, to je k ničemu. A Ambilevus, to jsem nikdy nepochopil, že castíte špatně kouzla. Mně nikdy nepřišlo, že to, já si vezmu asi tohle z toho. Jo, on má sice málo životů, nebo malý staty, ale má velký kritický zásahy, tak jako aspoň něco. Tohle z toho chci. A já chci rychle odemknout Shinobiho, protože ten se mi strašně líbí. Tak, architekta. A teď bych měl mít možnost, pokud vím, odemknout Shinobiho. Ne, tady si můžu vylepšit toho, Barbariana. Farodus, už to tam je. A tady je Shinobi. Budu potřebovat 460. Vím, že jsem si mohl nechat peníze na to, na nějakou věc tady si koupit, ale to je úplně chud. Neřeším, tady mu dám 10 zlatých a on... 10 zlatých. Taky bych se smál, tyjo. 10 zlatých to prostě nejde ten tak na zemi, jo. Ty nemohl jenom vejít sem a zničit tady ten, jak se tomu nadává, svícen. A dostat těch 10 zlatých. Umřej. Umřej, nice. Vidíte to? Kritický zátah jsem mu dal. Krásný prostě. Ale jinak má malý staty, má málo životů, prostě málo všeho. Defenze a tak dále. Nice. Tak. Jak já hraju, jakým stylem já hraju, tak já hraju stylem, že všechno musím zabít, všechno zničit. Takže asi tak nějak. To je zlato, zlato je důležité. Teď jsem si všimnul, co to znamená, to, že on si pamatuje všechno výborně a to vidím na mapě blikat tečky. Znamená, že tam jsou přátelé i ne. Tak, takhle to udělám. Ohohohoho, pro, QR je pro prostě. Ne, teď bych se nechal trefit, to bych nebyl moc pro. Haj. Na jednu ránu, jo. Si bych nepočítal. Jdeme s... Oh, ty brďo, jsem si málo nechal trefit. By nebylo moc pro, teda. Chci říct jednu takovou věc, ale kdybych to řekl, tak to zakřiknu a to nechci. Oh shit. Otobás! Oho, viděli jste to? Neviděli, co? Tak si to vraťte.
Samozřejmě jestli jste to viděli, díváte se na video. A stejně, musel jsem se ujistit. Bylo dobrý. Bylo hodně dobrý. Tady nic není, ok, jdeme nahoru. Je tady vůbec něco? Není. Absolutně nic, ok. Myslím odsud nedobro. Na věky věkův. Se tam nikdy neobjevím, protože to tam ani nikam nevede. Takže to dává smysl, že ano. Tady a doprava. To ani nikam jinam nevede, super. No, není to easy. Není to... Easy! What the balls! Už jsem říkal, že to není easy? Hohohoho, já to tady úplně master dodžuju. Ty brďo, co se to děje? Kdybych se do toho zase dostal, asi jo, co? A to, co jsem chtěl říct, abych to nezakřiknul, je, že mě netrefili ještě. A teďkon se nechám trefit něčím úplně stupidním, protože teď jsem to zakřiknul, já to úplně vím. A běda. Dlouho jsem nedal jako kritický zásah. Ne, že by mi to nějak extrémně vadilo, ale... Rád bych dával kritický zásah jen tak. Nejvíce mi líbí. Ani tak. Tady na to opatrně, ještě tam má supporta. Tady to. Rajírka. Tři zásahy, to. On je vážně slabý tady ten hrdina, no. Nebo celkově jsou moje postavy zatím slabý. Ach, já potřebuju co nejdřív double jump. Prosím. Jauweis, co to bylo? No, ještě jednu ránu je po mně. Dobrý, možná že dvě, když jsem teďkon sežral kuře. Kuře! Kuře, rád žeru kuřata. Všichni máme rádi, tam dole byl ještě nepřítel, jo? To se ani nevšiml. Haha, haha, další kuře, nádhera. Přesně teďkon zhodí. Tak jdeme hore. Tady je journal, nevím jestli to mám číst. To je takový příběh prostě, ale... Na to, abych to tady překládal, na to fakt nemám nervy. Ani ten příběh není žádný dechberoucí, jo? Já byste si nemysleli. Prostě si rozvídáte, čtete nějaký zápisky někoho, kdo tady cestoval tím hradem. Jo, taky. Já chci vzít tu korunku, ale tam jsou ty. Počká, já nemám tep na nohou. No jo, toho jsem si ani nevšiml. Nemám víceméně tep na nohou, takže mě tady ty pasti se nespustí, když na nich budu líst. Jinak by už tady vycházely ty. Věci, co by mě chtěli zabít. A ještě jednu ránu. Nice. Kudy tudy? Tady půjdu doleva. No, to by nemělo být hard. Kdybych tam neskočil nahoru, já jsem je chtěl zabít ze zdola. To je krásně, já tam skočím prostě, no. Ale jo, tohle je zatím můj nejlepší run ze všech. Nemůžete říct, že ne. Netrefil, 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 netrefil. Netrefil, netrefil. Radši se jim nebudu smát, jinak to dopadne hodně špatně. A ty se probudíš k životu, já tě vidím. Nemyslíš si, že ne? Vybral jsi si špatný místo, kde se schovat. Ty oči. A mě budou teď střílet. To se mi nelíbí. Co? Já jsem ho zabil. Jak to, že mě stihlo zabít ještě? Jsme se zabili navzájem. Tak to se mi ještě nepovedlo. To bylo pro mě poprvé. OK, pokračujeme. Ale mám dost zlatých. Nevím přesně kolik, ale měl bych jich mít dost. The Bald and the Beautiful. To je Barbar, teda klasický paladin. A Knave, já si vezmu asi toho Barara. Vezmu si Barara, protože to je prostě týpek. Barbara, samozřejmě. Standard Hero, Impius. Stejně kouzla moc nepoužívám. A You're so heavy, enemies can't knock you back. No, zajímavé, já chci Barbara prostě. Prostě chci, teď už umí Faradus, vám ukážu potom. A můžu si, nemůžu, 10 zlatých mi chybí. A to mi tam přesně před ním spadlo, než mě zabil. Jistě mi není přáno, abych si odemknul toho Shinobiho, ale já teda asi koupím nějaký zbraně. Ukážu vám Farodus. Farodulu! Takže asi tak nějak, jo. OK. Tohle si vezmu, to se mi líbí. A ještě si můžu něco koupit, třeba tady to. Taky můžu, a co tady to? Magic mě nezajímá, tak si koupím radši tady to. A vešum. Tak. Jinak tohle z to bere manu, takže já to ani používat asi nějak moc nebudu. A jenom vám ukážu, co to dělá na nepřátelí. Může by to někoho zajímalo. Se na mě budete řvát, tak používám kouzla, ale... Už jednou jsem to dohrál, nepoužíval jsem kouzla víceméně vůbec, takže... Nemusíte říkat, co mám a co nemám dělat. A Farodu. No, prostě zničí to všechno, co může a... Nepřátelé to pošle zpátky, ty brďo. To jsem ani nečekal, že to dodžnu. No... Tohle nemám rád. A když se musím dostat nahoru, cože? Ještě duch tady toto mě bude to otravovat. Tak to jsem opravdu nečekal. A už to ani nikdy čekat nebudu, protože jsem se dostal nahoru. Jo.
Nechám se trefit obyčejným duchem. Ano, až tak to neumím hrát. Ho, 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 co se to tady děje? Pomoc. Pop, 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 drr. Pa-pa-pa, stala se ze mě slepice. Jo, jakože nějaký slepičí techno nový. Všichni to znáte, ne, to video. A potom to začne dělat kocour. Kohout. Začne dělat. A tady ty místnosti přesně nemám rád. Jak jsem to zvládnul, nevím, nebudu se na to ptát, jinak to příště nedám. Umři. Dobrý, tady ty ruchové jakože nejsou nějak extrémně těžký, jo. A navíc, když jsou tady jenom sami, tak mi neublížej, doufám. Byla sranda, kdyby mi ublížili úplně nejvíc. Nesmím zapomínat na to, že mám to Farodus. No, kdyby už něco. Já většinou ty kouzla používám jenom na bose, když je to potřeba. Jo, tady mám kouzlo, já bych ho nerad používal, ale když se dostanu k bossovi, tak já mu ukážu, on hodí prostě sekeru takhle do oblouku, no. To se k bossům prostě hodí. Dělá to nějaký damage. Oh, jak jsem to udělal? Já jsem myslel, že to dám bez toho. A tady je boss fight. Já se ho pokusím zabít, protože tady ten boss není jako je těžký. Stačí se jenom vyhýbat, ale to mi teď nějak moc nejde, takže nevím, no. No, zlato nějaký mám. Koupil bych si Shinobiho, kdybych umřel. Takže tak, první boss fight. Kidder, nevím jak se vyslovuje. Prostě Kidder. Nesmím se nechat jen tak trefit, no. Pravidlo číslo 1. Tady jsem použil to kouzlo, jo. Byste neříkali, že se vám ho slíbil a ono nic. Dobře. Zatím mi to jde. Ale teďkon jsem to zakřiknul, přesně. Hodím ještě jednu sekeru, protože na ní mám. Tak. Já se tady musím úplně soustředit, protože ho zabijím docela fakt jakože... se špatným hrdinou ještě. O, kdybych měl aspoň Shinobiho, ten dělá prostě damage. Ne, já ho tady zabijím s Barbarem. Který se vyznačuje tím, že vydrží hity. A ne, že umí zabíjet bose. Ty brďo, možná, že ho dám. To by bylo zajímavý. Co to bylo, jak jsem se tomu všemu vyhnul. Pomoc. Tak to nevím, tyjo. Dám to nebo ne? Uzavírejte sásky teď hned a nečítujte. Nepřetáčíte si video. Takový kousek a to se vždycky stane tady to. Aspoň jste viděli prvního bose. Ach jo. A teď už si odemknu Shinobiho, no, ale ještě ho nebudu mít. To za tohle hrát nebudu, to mám otočenou mapu, to se mi nelíbí. Knave, gay, you like the ladies, takže bychom hráli za lesbu. OK, super, no. A Barbarian Queen. Já si vezmu Barbara, prosím, on mi sedí, až budu mít Shinobiho, tak budu chtít jenom Shinobiho. Odemknout, děkuji, a ještě si tu vylepším damage. Demage. Ano, Shinobiho, to mám rád. Crit chance up, to nechci, já bych si chtěl potom vylepšit Shinobiho. To nevím, kde se to, kde se mi to odemkne. Normálně si to můžu, už si nemůžu vylepšit, a tak nevadí. Můžu ještě něco odemknout, jenom tak jako, tady to třeba, jasný, enchantressku. Ať už si konečně můžu koupit nějaký double jump nebo něco takovýho. Byl bych šťastný. Tak, co je tady to? Mage. No, tady jsou věci pro mage, tady vpravo, to mě nějak nezajímá, já hraju rád za bojovníky a tak dále. Takže tak. Jasný, jde po mě, taky bude chtít, abych našel runy. No, blablabla, najdíme runy, jinak nebudeš mít nic. Sprint runa, to mě nezajímá, tohle to chci, 175, 100%. Mám helmu vůbec nějakou, na kterou to nasadit, to je fuk. Prostě 175, aspoň minimálně, ať mám konečně double jump. S tím by se mi tak dejchalo líp, tyjo, s double jumpem. Ani nevíte. Ani vědět nebudete. Vlastně budete, až to budu mít, no. No, tady mi vypadlo 10, to jsem teda šťastný. Tak. No, daj. Hodnej. Ty brdio, toho vidíme poprvý zombíka, co? No. Všechno jednou poprvý. Všechno jednou přijde.
A nebo aký nemusí, že jo? Tak to bylo zajímavý. Už jsem myslel, že to, že mě trefí hned tady. To by nebylo pěkný. A chci jít tady nahoru. A i tady ty místnosti. Já mám je rád. Když tam jsou nějaký nepřátelé, který vás... Tak to ne. To je místnost, to je zabijácká místnost. Tam nechci. Tak a ještě je tady jedna. Jo, dvě ještě, který chci takhle prozkoumat. Super. Tak, nice. Penízky, potřebuji minimálně na tu runu, 100%, to chci. To je teďkonc můj goal. Nepotřebuji nic jiného, hlavně když budu mít na tu runu. A teď chci se dostat tady nahoru. OK. Nemůžete prostřelit zeď, co? Nepříjemný, taky by se mi to nelíbilo. Nice. Všechno mrtvý a teďkonc je tam ještě jedna místnost, která vede takhle nahoru. Tady půjdu za nima se takhle blížit. Tam je nějaká truhla. A tu chci otevřít, 100%. Ne. Aj. Zombie? Tak jo, tak pojď. Zombie, co ti auto umije? Dobrý, tohle to není těžký se dostat nahoru. Někdy jsou tady fakt jakože těžký... tady ten styl místnosti a je těžký se dostat nahoru. Třeba na vás je z hora hází kostlivci kosti. Tak vy než stačíte vyskočit nahoru, tak už zase letíte dolů. Hrůza. Hrůza prostě, vám říkám. Vám říkám já. Jsem profík, dohrál jsem to jednou. Jsem to dohrál hodněkrát, co? Já vím. No tak! Přesně proto je nemám rád tady ty platformy. Ještě jeden zombík tu je. Věděl jsem o tobě. Nevím, proč se schováváš, když už o tobě vím. Tohle to zničit a ještě tady. Teď se chci dostat tady nahoru vlevo třeba. To vypadá hezky. A je to tady hezký, není tady vůbec nic. Ne, ne, se nechám trefit, pane bože. Jsem se soustředil na letící projektil. Proč jsem si myslel, že mě to nezasáhne? Proč jsem si myslel, že umře? Pane bože, QRS, pamatuj se, už si nemyslí blbosti, které se nikdy nestanou. Tak, aspoň, že jsem tady našel nějaký HP upy. Yes. Daj, budeš tak hodnej, budeš od té dobroty a zemřeš. Jseš hodnej, děkuji. Tam dole ještě bylo? Ne, už jsem si myslel, že tam byla ještě nějaká cesta. Nebyla. Jaj. Tady nahoru, abych sám přiznal, tady tu místnost už jsem našel několikrát. A to, abyste se dostali tady nahoru, jak je tam ta truhla, tak potřebujete trpaslíka. A já jsem se sem nikdy nedostal s trpaslíkem, nikdy jsem tuhle tu místnost nenašel s trpaslíkem. O. To nedalo knockback, jsem na to čekal na ten knockback. A ono prdla jíc. To mi teda vůbec nelíbí. A vidíte tam nahoře tu zašedivilou, tu, tady nahoře. V tom rohu zašedivilou zeď. Tak tam přesně můžete proskočit, ale musíte být menší. A tady to vede do nový lokace, kam nechci. To je třetí lokace ve hře, tam nejdu. To opravdu ne. Tam bych zemřel tak rychle, jak jen to jde. Tady jim tam můžu hodit ten meč. A byl šťastný, moc dlouho tam nevydržel. To je moje kouzlo nynější. No tak! Celá zabijácká místnost tady to. Už je tady jenom jeden duch, tak by to mělo být v pohodě. Jsem myslel, že už to umřelo, to neumřelo. Až teď. Třebuji větší damage. Protože když nezabijím věci v nějaký lokaci na jednu ránu, tak si připadám slabý. A připadám si, že je všechno nefér. Tak, tady nahoru. Teďkonc bych toho bossa opět zase nezabil, protože mám málo životů prostě. Nemůžu si dovolit tolik chyb. Chtěl by to minimálně double jump. Moje nejoblíbenější runy jsou tady double jump a vampirický runy, který vám dává životy, když někoho zabijete. To je prostě k nezaplacení občas. Nice. Nejdřív zabiju tady ty. No tady toho už jenom. Musím se vyhýbat jeho ranám. Samozřejmě vlezu do něj, protože proč ne, že jo? Jsem sebevrák, mě to je přece jedno, ne? Mám životu dost, ne, miniboss? Proč? Proč mi tohle děláš, hro? Jsi tak bošklivá, nemám ani double jump nic. Parodus! Už jsem čekal, že na mě vylítne, on nevylítnul. Já už si nedělám iluze, že bych zabil tady ten run bosse. No přesně, a on to udělá třikrát. Potřeboval bych double jump a ten teďkonc budu mít. Rychle pro double jump. No, když si všimnete,
The Divine Barbarian Queen. A tady to, ten titul na začátku se odvíjí podle toho, kolik jste toho zabili. The Determined, The Divine, The Determined, The Feeble, The Legendary. Počkat, Legendary? Vážně? Tak jo. A když třeba nezabijete skoro nic, tak je tam The Useless a tak. Paladin, jsem to, hubenej a jsem velmi flexibilní. A nevím, co znamená teď konc. Disease, to by se mi mohlo hodit. Zase barbar a nemám tady Yoshinobi. Nemůžu vidět ve 3Dčku a uvidím to, ne šedivě, ale uvidíte, jak uvidím. A to je fuk, prostě chci Shinobiho. A teď konc chci tu, takhle uvidím, no, jako to bylo v tom intru. A vidíte ten damage 59, sice mám málo životů, ale to neřeším. A já chci double jump. Děkuji. Přesně. Super. Ještě bych chtěl jeden takový double jump a byl bych šťastný. Tak, co je tady to? Já bych to chtěl odemknout. A jestli chci vylepšit Shinobiho. Crit chance. Super. To už si nevylepším. Nemůžu si vylepšit něco, ne? Tak třeba tu manu, no. Taky mám aspoň jednou. Dobře, jdeme. Stejně vždycky je lepší utratit všechno, protože tady ten vám sebere téměř všechno. No všechno, až když si vylepšíte určitou věc, tak vám sebere téměř všechno teprve. Takže tak. Super. Jdeme do hradu s Shirobim, který vidí divně. Ale to je fuk. A navíc je rychlejší. Což jako nemusí být zrovna nejlepší, no, být rychlejší, ale tak co neděláte, to prostě je základní vlastnost Shinobi. Sakra, jsem přesně nechtěl spadnout. Jasně, já hned umřu, já tady říkám, jak prostě se těším na Shinobiho a hned s ním umřu. Protože proč ne, kde je ten? Oh, najdu ránu, no, přesně to jsem chtěl, takovýhle věci dělat. Yes. Proč jsem si myslel, že nemám to puls na nohou? To tam byl jiný hrdina na to. Kujare. Já už jsem skoro mrtvej, kolik život? Mám dva životy, já už si nemůžu dovolit, aby mě někdo trefil. Tři! Bože, ne, nezabíjej mě, prosím. Nemůžu vidět ve 3D, takže vidím divně. Seberu ty penízky, seberu. A kam mám jít? Tady doleva třeba, ať je to hezký. Nejdřív ale tady nahoru doleva. Byla to chyba? Neřekl bych. Umři. Netrefí. O, on může prostřelit zeď, what a balls, man. To se nedělá. Nečítuj. To nemám rád. Nemám rád čítování. Pokud to není čítování za účelem zábavy. Pustit si GTAčko od znova. Dát si tam nějaký funny cheaty. To mi nevadí, to jsme dělali často s kámošem. Jo, našel jsem nějaký životy. Nejlepší na to bylo GTA San Andreas. Prostě lítací auta a všechny tady ty kraviny. Prostě bylo best. GTA 4 už takové věci nejsou. To ošklivé. Truhlička. Co v ní najdu? Ah, první blueprint. Night Helm. Nádhera. Musím moc koupit lepší helmu už taky někdy. Aj. Kuře. Nice. Čekal, až budu mít dobrou příležitost na toho sejmou zombíka. O, to je zlata. Ne, že bych zatím měl nějakou velkou hromadu zlata, už jsem myslel, že mi to trefí. Jo, takhle já umřu prostě. Takhle prostě já umřu a tak no. Takže já bych řekl, že pro první díl by tohle z toho mohlo stačit. Bylo to trošku víc failovitý, než jsem čekal. Protože jsem to přece jenom jednou dohrál, ale zase jsem dlouho nehrál tuhle z toho hru, no. Si chci to trošku oživit v těch prstech. Nicméně, já vám děkuji, že jste se dívali. Pokud jste se dodívali až sem, dejte mi tam like, pomůže mi to, jelikož je to nová série, tak abych věděl, jak se vám to líbilo. Nebo nelíbilo. A jo, my se uvidíme příště. Tak se zatím mějte, jak chcete lidi. A pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.